Ahoj dámy a pánové, ahoj zlatíčka, jdeme se podívat na to, co nás čeká v úterý 5. července, když se to krásně spočítáme. Tak 5 plus 7 je 12, plus 6 je 18 a 1 plus 8 je 9. Takže máme den s číslem 9. To už víme co, že to je den, kdy není dobrý nic začínat, ale tím, že devítka něco uzavírá, ukončuje a tím, že je ještě státní svátek, takže kdo jste na dovolený na cestách, tak jste to prostě vyhráli. Kdo máte dneska narozeninky a vstupujete do karmického roku 9, tak ti, co na sobě pracovali a už podnikli za poslední 2 roky nějaké změny, tak ta devítka bude milostivá. V té devítce se vám podaří ještě jako odpinknout, odsunout prostě bordel, který v životě prostě máte. V tomto roce odpočívejte, nic nezačínejte, hlavně žádný miminka a tak, protože devítka to nemá ráda, devítka prostě uzavírá a vlastně, no prostě uzavírá, ukončuje jeden celek, jednu životní etapu, takže v té devítce si spíš udělejte prostor a místo pro to, co vám pak začne v tom novém 9letém cyklu. Číslo 9 je opravdu rokem božích mlýnů, je to číslo spravedlnosti, takže se v něm opravdu ukáže, jak jste těch posledních 8 let fungovali a hlavně ty poslední 2 roky. Jak jste poslechli tu 7, která na vás útočila s tím, jako tohle nedělej, nebo tohle začni dělat. A v té 8, která vám dala příležitosti ty věci fakt jakože zhmotnit, sklidit, vytřískat na tom co nejvíc, vytřískat na tom životu úplně maximum. A jestli jste ani v té 8 tomu nešli naproti, tak ta 9 pak bude drsná. Protože zase, kdo jste 9 prošli a ještě se třeba tyhle informace neměli, tak víte, že to nebyla žádná hitparána, protože 9 opravdu používá zbraně všeho druhu, až po ty jednoduché, po ty jako zakopnutí, drobné zranění, ale pak používá už i ty nehody. Používá opravdu potom už ty drsné věci od nehod, nemocí, úmrtí a tak dále. A takže prostě kdo víte, že jste pro sebe udělali hodně za poslední 2 roky, tak ta 9 pro vás bude takový ten, tyjo, mě dneska pije, mě úplně tak jako všechno jedno, já se cítím tak jako, že prostě v pohodě a nějak to dopadne. Tak to je ideální stav 9. Ale jakmile teď řeknete, Ježiši Krist, co se bude, jo, a teď přesně ta 9, tak proč se děsíte? Tak asi nemáte čistý svědomí a prostě jeli jste podle někoho, podle dětí, podle manžela, podle práce, protože by se to mělo, podle společnosti, v televizi říkali, tak těm potom ta 9 dá na čumák. Prostě tak to je. Vtipný je, že jsem se setkala už hodně s informacemi, že když třeba někdo řešíte, děláte si výklad a teď najednou, Ježiši Mara, vy jste v 9, to je konec vztahu všeho. Tak si říkám, ne, není to konec. Většinou ta 9 možná přivolá nějakou krizi, přivolá vyčištění vzduchu, možná dá někomu pauzu, protože teď mám i přátelé, kteří jsou oba dva shodou okolností v 9 a opravdu se na chvíli jakože oddělili. Nevěřím, že to bude stabilně nebo že to bude natrvalo, ale že se k sobě vrátí, ale prostě tak to je. Takže číslo 9 nám opravdu dává prostor, dává nám pauzu, pomáhá nám uklízet, dává nám spravedlivě na čumák a je to dobře, protože čím víc bobků bychom si táhli do toho dalšího 9letého cyklu, tak ten život bude stát opravdu za pytel. A jakmile si potom ty lidi neposlouchají ty energie, jo? I když to třeba člověk neví, že nějaký karmický roky existují, ale neposloucháte to sebe, protože víte, že je něco špatně a já se cítím jinak a to je divný, a jo, tak prostě je to opravdu tím, že prostě ty energie nástí, aby jsme se posouvali, protože my se narodíme s nějakým úkolem, s nějakým plánem a i si vybereme, kam, kde a komu se narodíme. A teď ne každý máme tu sílu, tu odvahu se probrat v 15, ve 20, ve 30. Už jsem se o tom několikrát zmiňovala. A máme ty svoje životní úkoly. A většinou je to takový to, co vás láká. Někoho baví přesně někam odjet, někde cestovat nebo žít v zahraničí, něco vyrábět, něco být doktorem, architektem. Já budu právníkem, jo. A přesně se třeba i takovýhle dítě vymkne rodině, kde úplně prostě tyhle ty věci se neřeší a nejen z té rodiny prostě vylítne perfektní prostě právník nebo právnička nebo doktor, protože prostě on se má naučit se vymanit z té společnosti nebo z toho okruhu té rodiny a být něčím výjimečným.
U některých lidí potom se stává, že to jsou černé ovce, protože řeknou, ona dělá tohle, proč nemůže mít děti a rodinu jako ostatní. A holka odjede někam, já nevím, do Bangladéše prostě studovat nebo zkoumat, protože ji baví, já nevím, antropologie a já nevím, co všechno. A je to v pořádku. Takže čím víc děláte věci podle sebe, tím míň na vás prostě bude ta devítka útočit. Už jsme se bavili i o devítkách v tom cyklu, které dávám na YouTube, že u životních čísel 9 opravdu počítejte s tím, že ty dítka jsou jiný. Nebudou třeba tak kontaktní, nebudou úplně rádi ve společnosti, budou spíš uzavřenější a budou hrozně bojovat s tím, pokud vy nemáte své životy v pořádku. Budou hrozně moc bojovat s tím, když vy prostě té devítce budete říkat, ale tak je to v pořádku, půjdete jí naproti, ale ta devítka bude vnímat, že váš vztah nebo vaše práce není to pravý ořechový a bude se s tím trápit, protože devítka od přirození prostě ví, že ten život je o svobodě, že si můžeme dělat, co chceme. A vy setrváváte v něčem, protože si myslíte, ale já to nemůžu změnit, já to nemůžu udělat, protože prostě to nejde. A ta devítka jako, ale ona ví, že to jde, ale nechápe, proč vy se trápíte. A devítka bojuje s tím, když někoho miluje a vy nejedete podle toho svého plánu. Takže zkuste se i zaměřit ještě tady na ty věci. Prostě číslo 9 má vliv svobody, stejně jako číslo 5, akorát, že ta devítka je hodně tvrdá. Ta pětka, když vám něco sebere, tak vám přinese hned něco nového. Ale ta devítka ne, ta vás hezky nechá prostě v něčem vycukat. Ano, ona vás nenechá, když já nevím, plásnu na začátku roku 9 přijdete o práci, nebo prostě vás frajer nebo frajerka vykopnou, tak v pohodě, nebudete sami, nebudete ohladu. Ale dostanete tam třeba nějakou práci nebo jenom nějaký jakože vztah, abyste to přežili, ale ono to většinou za půl roku, za rok skončí, protože pak až vstoupíte do toho dalšího cyklu, 1, 2, 3, do těch dalších let, tak tam potom přijde to pravý ořechový, protože ono to čekalo, až vy něco odsunete, nebo až budete odsunut, protože někdo to prostě neumí sám, tak pak se diví, že ho odsune někdo jiný. Jo, proč, když já jsem tomu obětovala čas práci, jo, všechno takovýhle. Prostě berte to tak, že když se něco takového stane, tak je to pro vaše dobro a ne protože vás chce někdo trestat nebo trápit, jo. Prostě vždycky to berte s tím jako fajn, změna je život a konec je začátek a takhle to berte. Takže se jdeme podívat na dnešní devítkový den. Výjimečnost. Tak, to je úplně báječný, protože tahle ta karta vám znovu opakuje, že jste každý originál, každý jste prostě speciální kousek. Udělejte, co chcete, dělejte, co umíte. Neznamená, že když to dělá dalších 10 lidí ve vašem okolí, že vy nemůžete být ten 11. Můžete, prostě každý jste talent, každý umíte něco jinak, každé zboží má svého kupce, takže se svoji výjimečnost uvědomte a nenechte si od někoho říkat, že to nejde, to nepůjde. Jo, většinou to zase říkají ty, co sami něco neskusili nebo se jim to nepovedlo a už se do toho nepustili po druhý ani po třetí. Jo, protože většinou ta první prohra, jako no, tak já už to dělat nebudu, abych se nestrapnila, ale o tom to není, právě je to o tom pokus omyl. Kdyby takhle všichni vědci a fyzikové a objevitelé fungovali, že na první pokus se jim něco nepodaří objevit a vynalézt, tak tady stádně takhle křesáme kamínkama a nemáme kde bydlet, nemáme na čem jíst, nemáme čím lítat na dovolenou, protože prostě je pokus omyl a o tom ten život je. Takže každý jste originál, každý jste výjimečný kousek a tohle to vám dnešní den chce říct. Sebeláska. Nádherná karta. Teď vlastně před pár dny, je vlastně někdo sledujete třeba něco o józe a tak dále, tak Judita Berková řekla krásnou věc, že sebeláska potřebuje i disciplínu, protože disciplína je část naší sebelásky. Takže pokud se vám zrovna do něčeho nechce, nebo to chcete odložit, pro vaši budoucnost, pro vaše já, pro vaše zdraví, něco na druhý den, chcete zůstat třeba díl v posteli a podobně, já neříkám, že je to špatný, ale prostě mějte i z pohledu této karty disciplínu sami k sobě a pokud se chcete mít zítra líp, chcete něco prostě udělat jinak, odešlete životopisy, vyrobte něco, ušijte něco, prezentujte to ještě dneska, nebo zařiďte si tu dovolenou, protože mějte tu disciplínu v tom, že teď něco udělám, abych se tomu zítra mohla věnovat, nebo zítra chci mít čas na něco, tak dneska to musím udělat. A ta sebeláska je o tom, že já to dělám pro sebe. A co udělám dneska, to mi bude odrážet, jaký budu mít zítřek. Takže to je úplně prostě nádherný vzkaz i pro tu devítku. Co dneska vyhodím, co dneska dořeším,
tak mi to přinese štěstí pro ten zítřek. Takže prostě mějte sami k sobě úctu a disciplínu. A pokud se vám teď do něčeho nechce, tak si vzpomeňte na to, že zítra tam bude to štěstí, že to děláte pro sebe. Jo, že to neděláte proto jako ne, tak to udělám zítra, to nevadí, to počká. Dneska ne. Dneska vyloženě je tam poselství toho, že co můžete udělat dnes, udělejte, protože zítřek bude prostě vůči tomu prostě famózní. Tak, a na to konto, tady máme kartu konec a opět už dneska si po pátý, konec je začátek. Co uděláte dneska, protože se máte rádi, ať už je to vůči vlastnímu tělu, vůči práci, vůči financím, vůči komunikaci, vůči vztahům v rodině, nebo vůči tomu, teď to chci udělat, teď chci někam odjet, udělejte to, protože zítřek za to bude stát a vy na to konto budete moct něco uzamřít, nebo vyloženě ten vesmír řekne, ty jsi šikovná holka a takhle za vámi ty vrátka zabouchne, vy se samozřejmě můžete leknout. Aha, co teď? Ale půjdete dál, protože budete vědět, že jste to udělali pro sebe a že to byla vaše svobodná vůle. A proč? Protože jste miláčci, nejkrásnější, protože jste výjimečné bytosti. Takže si ten den užívejte. Užijte si dnešní den devítkový a užijte si i středu jedničkovou. Já ve středu odjíždím s maminkou do Znojma. Uvidíme, jestli stihnu ještě na další dny připravit horoskop, ale budu tam až do neděle. Tour de víno. A takže mějte se báječně, užívejte dny, pamatujte na tyhle ty karty, vy jste na prvním místě, co uděláte dneska vám přinese štěstí a vesmír vám pomůže zabouchnout vrátka za minulostí, za tím, co nefungovalo, protože jste výjimečný a potřebujete ten svůj talent prodat, potřebujete se probudit a to své vnitřní dítě prostě poslat prostě do světa, ať už je to bude v České republice, nebo opravdu, co se týče světa jako takového. Užívejte života, papa.